Často se klade otázka, co je to vlastně frankfurtská škola, jak souvisí s neomarxismem a jaká rizika její odkaz, její dědictví přináší pro současnou svobodnou demokratickou západní společnost. <tějí významení> Tohle všechno teď vytváří tu velkou a nebezpečnou revoluční směs, která se přelévá z akademického prostředí, z médií do ulic, která ohrožuje Západ, respektive jejíž prostřednictvím západní společnost vlastně páchá sebevraždu a proti kterým bychom měli se stejnou intelektuální silou a nasazením bojovat.